Šubrinka a dneska to je Šubrinko z Minecraftu a tentokrát poslední díl na Breeding Simulator s Martinem. Yes. Ahoj. Oh yes. Jsem na to hodně zvědavej, co se teď bude spawnovat v té další zóně. Co vůbec je ta další zóna zač? Ukaž to. Vypadá to na nějakou možná to? Poušť. Poušť. Co tam se bude spawnovat, uvidíme za chviličku, protože jsem reálně na to zvědavej, co se tam spavne, ale nejdřív si musíme na to koupit klíče. Který stojí teda 100 000, což je docela dost, co si budem. To jako ono. Ne, to zkusit, schválně, co se tam schválně spavne, schválně, bum. Sand Drifter? To co je? Moment, já to zkusit tu poslední zónu. Ne, Martine, ne. Dobrý, nepustí mě to tam. Oh, no víš proč? Ty musíš mít 500 000, aby si to mohl projít. Jo, takto. Oh, to je dobře. Martin to chtěl, řeknu, že Martin to chtěl mám psat tady nějak, protože jsme tam minule našli nějakou kytičku. A ten klíček jsme tam našli. Přesně tak, ta kytka vypadá jako klíč, nebo klíč vypadá jako kytka. No, chápeme se, prostě byl... Jo, Martin by chtěl pohcat, no. Takže tak. No, ale, okej, hej. Wow, zelený je tady. Jsem na to osobně hodně zvědavý teďko. Za jak dlouho získáme těch 500 000, protože co si budem? Já nedostávám nějak jako extra jako velký cache, takže uvidíme, jak to dopadne. A jinak uděláme zase takový to pravidlo, že musíme mít nejdřív, Martine, všechny pety a takhle, jo. A pak můžeme jít zase jakoby dál, že jo. Nebo pak už můžeme teda šetřit těch 500 táců, že jo. Protože ono by to bylo celkem docela dost jednoduchý, kdyby to bylo jakoby bez toho, co si budem. Oni se mi nechtějí vůbec to? Breedovat? No. No jako mě taky moc ne, jak oni jsou jako ve vzduchu, co si budem. Mě teďko nic nechce dělat, ty krása, nevím, co to jako do nich jako vyjelo, že jako nechtějí nic dělat. Haló? Dělejte něco! Hlavně dobrý, že aspoň teda se mi neubírá ten hunger. To by bylo trošku horší, kdyby se mi ještě, teda hunger, to jídlo jako, to by bylo trošku špatný, kdyby se mi to ještě ubíralo. Díky bohu za to. Jinak lidi, samozřejmě můžete hodit like, budu moc domů se rád, když hodíte lajčík na ten simulátor, protože je to fakt jako dost divný simulátor a myslím si, že by se to zasloužilo ten like od vás tady, takže určitě když tady 5000 likeů, bude to vážně parádička. No ale teďko už musíme teda vyřešit nějakou tu záhadu, proč se tady sakra nechtějí spavnovat ty malí dinosauříci, nebo co to sakra je, víš co myslím, Martine. No. Jak bys to popsal, co to je? Já absolutně nemám tušení, jak bych to popsal. Mě zajímá, z jakého je to módu, protože to fakt jako je dost divný. Nevím, co to jako je. Dost divné toto. A já si půjdu asi koupit nějaký pety. Kupoval jsi už nějaký, jo? Ještě to za ty 100k ještě ne, no. Je to za 100k? Počkej, no. Za 100 000? Wow, no tak to bych třeba nečekal, tak uvidíme, co dostanu za 100 táců. Pojď mi, co to je? O, yes, kamo! Luck. Jo. No, takže už máme vítěze. Furt to není potvrzený, ale pokud se to podaří, tak by to bylo super, ne? Ale, co ty víš, třeba to já nějak úplně totálně podělám a vyhraje Martin ještě, že jo? Známe to prostě, no, tak to většinou aspoň bývá v tycoonech, co si budem. Že? Na začátku no. Úplně v pohodě a pak najednou, ups, jsem řití. Taková klasika. Nevím ani kolik dostávám teďko, kolik dostávám peněz? Počkej, to uvidíme za chviličku. No, teď mám 8, ne, 70 tisíc, 71 tisíc mám teďko, tak uvidíme. Vole, ti to vážně dá takových 100k, 10k. Ne, mě to nedalo ještě furt nic, mám furt 71 tisíc. Ne, počkej, to dalo mě. No právě. Ale teď jdu do sebe. Jo, tak mi to dalo 15 tisíc. To je trošku zvláštní, ale dobře. Nebudu to nějak jakože extra řešit, proč mi to dalo takhle spíš méně. Ale
Jo, nějakých těch 15 tisíc bych celkem jakože řekl, že to asi... Hele, lak 4. To si děláš legraci, ty máš taky. Až teprve teďko najednou se mi přičetli nějaký další peníze, jo, jako... Já nevím, mě přijde, že občas je to takový jako lagrutý. No, ty prostě zvířata jsou retardovaný. Zvířata jsou retardovaný, najednou mám 160, jo. Pěkný, no. WTF? Zvířata jsou fakt jako, že... Možná to trvá, než se započítej děti, nebo já nevím. Než si uvědomí, že se opravdu chtějí pářit, nebo já nevím. No, tak to páření není za tak takový problém, no. Akorát vidíš, jak to prostě z toho k sobě. Akorát prostě typu to počítání tam je problém, protože to mě upřímně zajímá, jak se to sakra počítá. Mě by to taky zajímalo. Nic se nic neděje. WTF, já úplně všem dávám jídlo a nic se neděje, no. Hej, okej, okay. Hele, já jdu kupovat dalšího peta, no další dva pety v podstatě, když to tak jako vezmem, tak uvidíme, co teďkom dá dostanem. Skláně, prosím. Co to je? Let's run, okej, okay. Takže jsem dostal speed. Nechápu vůbec, co to totálně je. A potřebuji už jenom flight. Posledního peta lidi. Ne. Mám lag, do hajzlu. To si děláš legraci, potřebuji ještě jenom jednoho peta. Jinak, Martine, mám to vyresetovat. Můžeš to zkusit? Možná to právě bude lepší, protože mi přišlo, že prostě oni tam úplně to se spavnovali přes sebe. A vyresetovalo jsi to? Ono to neresetuje, podle mého. Ne. To si děláš srandu, ne? Tohle je vážně takhle blbne už. 50 táců. Prostě jsme to přemnožili. Jako trošku víc jsme to přemnožili, mně teda jako aspoň přijde. Právě. Běž tam. Je zabugovaný tenhle ten... bože můj, tenhle ten simulátor je fakt retardovaný. Tohle je fakt retardovaný jako. Myslím si, že po tomhle tom díle já budu úplně na 100% úplně rád, že už jsme to konečně dohráli jako. Asi tak, hlavně s těma prvotníma lagama. No to bylo taky hrozný. Tak, penízky hezky, no 81 tisíc. Tak, a já dostal... flight! To si děláš legraci, ne? Takže mě stačí jenom speed 4. Jasně no. To nesmíme dovolit, ale. Pojď, penízky mi dej. Dělej, udějte si dítě. Proč se ho nechcete udělat? Až teď si ho udělali, aha. No, nechápu, dobře, jdu to zkusit. Já potřebuji ten podělaný flight. Prosím, ať dostanu flight. Prosím. To si fakt děláš srandu. Já mám druhý speed. Jako vážně? Martin teďko dostane speed a má to hotový, že jo? To je ne, dostal jsem flight. Oh. Dobré to. Nějaké to štěstíčko ještě se mnou zůstalo. Sice malinká... No ještě se neodstěhovalo radši. Dement. Tak ročte ti děti! Dělej! Udělejte si to dítě, dobrý. Strašný, jak se jim do toho nechce. Pojď ale, honem, dítě, 71 tisíc. Tady to dělal všechno Martin, to taky nejde. Honem, nic. Martin už má 100 táců dalších do hajzlu. Hele, 100 táců. Kurně, já jsem na to ještě upozornil. Pojď, dobrý, mám 101, tak jdu to zkusit taky. Děláš si! Yes! Máš flight, jo? No. Tak teď já. Pojď. Jo! Hajzl. Já mám... Takže ten už teď bude šetřit 500 a se váhy. Já mám sršeň. Takže jo, jak řekl Martin, já jdu teďko momentálně tady šetřit 500 tisíc a doufám,
že se Martinovi nepodaří nějak najednou z ničeho nic vydělat miliony, aby je dohnal. Uvidíme, jak to dopadne, hej. A já jenom, říká se tomu Bitcoin. Ne, radši ne. Žádný Bitcoin se tady tahat nebudem. Ne. Já vlastně nemusím tady furt skákat jak degeš, já můžu samozřejmě vyletět, že jo. Jednodušší. To si uvědomil až teď. Jo. Uvědomil. Dobrý. Tak, stokrát dalších. Tak prosím, já už chci ten jump. Jump? Speed, ne? Ne, já, ne. Jo, on je to ne. Speed. Jo, speed. Vy můžete s to dítě? Vy jako ne? No, konečně! Sakra, vstal zpítí. Šup, dítě, lidi, dítě, halo. Mně přijde, že vůbec to dítě dělat nechtějte, jo. Až teď jsem dostal Infinite Animal Feed, dobrý. Jako vážně, já ho mám celou dobu právě. To je docela naprd, ty krása, že se ho dostáváš teďko, já mám už právě nic nekupu. To je docela dobrá věcička, no, čím si budem. Teď to tomuhle domů, ten nechce zase nic, okej. Okay. Jo, tady už se k sobě hrnou, to je fajn. Stále mám vostováka víc jak Martin, což je dobrá věc, jo, ale trošku se bavím toho, že toto, jakože Martin mě trošku jako dohání, no, uvidíme. Prosím, o. No tak, někoho ještě potřebuji tady rozmnožit. Aspoň se to, nelaguje jako předtím, když jsme to s Martinem jako točili ten první díl, co? No právě. Ale on se to pak lagovalo i mě právě. Protože zvířat tady bylo úplně strašně. To bylo jako fakt šílený. Jsou taky ty, jo, to je strašný, Martin to vyžírá všechno. Nech je! Nech mi je! Žijají tohleto. A? Může být další? Ne. No tak, a dějte něco! To je, já třeba fakt jako nechápu takhle. Takhle by ten jejich druh na 100% vymřel, kdyby se takhle množili. Asi. Jako takováhle chuť do toho té. Tak divný. No tak, dělejte něco. Onem. Šup, k sobě hoši. A dámy. Je už o 420. Ojojoj. Jo, dobře, tak já už asi myslím, že asi vím, kdo to. No, právě. Dobrá, no, já jsem byl si ještě předtím trošku skeptický, protože Martin mi tam potom proháděl trochu, ale no. Myslím si, že to asi tentokrát už teda konečně dá, po dlouhý době zase další simulátor se vyhrál možná. Doufejme v to. 460. Nic není. Šup. Ty taky. O, 496, ještě kousek. Ne. 511. Ta-ta-da-da-da. Co tady? Je to tam. Tak po dlouhé době konečně to můžu mít takhle na sobě. A můžu to vidět, že jsem vyhrál jej. Parádička. Konečně. Minule to byl taky Martin. Před minule to byl taky, myslím, že ty. Viď? To já už se nepamatuju. Já taky ne, my jsme to začali před dlouhou dobou. Ale je to tam a to je hlavní. Martin, ty chceš ještě těch 500 táců, co? No. Já nevím, jak to bude trvat?
co, Martine? Jak dlouho to trvá? Já nevím. Asi hodně, co? Uvidím. Ale klíček nepomohl. Díky bohu za to, ale. To by to tam zase bylo, že... Co to zase je za cheaty? Chápeme se. No, ok, já myslím, že to teď vlastně ukončíme, protože... No, 380, ještě víc jak stovku asi, no já nevím, jestli to... Já na to kašu a já budu mlátit svině. Radši. Ok, já myslím, že to můžeme ukončit, doufám, že se vám videjko pokud jo, ten like a uvidíme se ještě k nějakého dalšího jinýho simulátoru. Asi to vidím na simulátor mlácení Martina tadyhle pánvičkou, no, pálkou nějakou. Takže jo, uvidíme se někdy příště a zatím čus. Ahoj.